Dobrý den, vítejte u dalšího videa věnující se EcoStruxure Machine Expert Basic. V tomto videu se zaměříme na záložku konfigurace. Po nastavení vlastností projektu se na tuto záložku přesuneme a ta nám zobrazí po levé straně konfigurační strom, po pravé straně katalog kontrolerů, například řady M221 a M200, dále rozšiřující modely TM3 či zásuvné moduly TMCR2. Poté, co si vyberete kontroler, pro který vytváříte projekt, v mém případě to bude TM200CE24T, ho stačí vzít a tahem přetáhnout doprostřed obrazovky a potvrdit změny. Ve spodní části obrazovky nyní vidíte informace o daném zařízení. V konfiguračním listu se nyní například můžeme dostat na digitální vstupy. Všimněte si, že se zvýraznila vrchní část na kontroleru. Když na ní namířím, tak vidíte digitální vstupy. A když na obrázku namíříte na jinou oblast, například zde, tak se dvojklikem přesunete na nastavení dané oblasti. V našem případě nyní digitální výstupy. V části Input-Output sběrnice se vám přehledně zobrazí spotřeba sběrnice pro 5V napájení a 24V napájení. V tento moment vidíte, že nemám přidané žádné rozšiřující moduly, takže máme dostupných 100% sběrnice. Ale když si například přidáme rozšiřující modul s relátkama a překlikneme se zpátky, tak vidíte, že tento modul si vezme 26% napájení 5V a 25% napájení 24V. Po přidání rozšiřujícího modulu se nám taktéž zobrazí jeho vlastnosti, a to například pro tento modul digitální vstupy a výstupy. Můžeme se k ním dostat samozřejmě přes konfigurační strom, či případně dvojklikem na obrázek. Konfiguraci komunikací přes Ethernet či sériovou linku lze nastavit poté v této části v závislosti na vašem kontroleru a typu aplikace. Toto je ke konfiguraci hardwareu vše. V dalším videu se podíváme na záložku programování. Díky za zhlédnutí videa.